Zdarek Svině, tady zase Toma Čekard. Chtěli jste to tak dobře, tak jsem koupil jeden box retailu Sport, typ Sport EHL 23-24. Sportzo, kolik tam je balíčku? Tak je tam po pěti, 24 balíčku po pěti kartiček. Je pořád nevědět, že to dělají Slováci. 24 balíčku po pěti kartiček. Tak jo. Podíváme se na to, třeba tam budeme mít nějakou jerzinku nebo něco takového, ale já jsem na... Původně jsem byl rád, že... A pořád jsem tomu rád, že u nás takováhle firma prodává tak tyhle kartičky, protože si myslím, že je dělají pěkně. Ale nelíbí se mi prostě to chování jejich, tak jsem na to trošku zanevřel a navíc mi nepřijde ta naše liga úplně zajímavá, jo. Takže proto jsem se vrhl na jiný, ale možná, když už se to ke mně dostalo, tak proč se na to nepodívat. A sám jsem je vlastně taky neotevíral, tak jsem zvědavý, jak tomu je. Tak to vezmeme holkem, hopem. Tak, co se týče těch základních kartiček, myslím si, že v té předchozí sezóně vypadaly trošku líp, že tam byly, že si s tou grafikou trošičku, jakoby, víc vyhráli, tady jsou, vypadají tak jako fakt spartiansky, jednoduše, ale proč ne? Proč ne ze zadu? Je to fajn, Martin Faško Rudáš. Jo, jsou tam ty statistiky, nějaká ta informace o tom hráči. Dobrý. Myslím si, že ty kartičky, tyhle ty fakt úplně nejvíc sluší Pardubičákům. Jo, Čenčala. Jan Šír. Tady máme koho? Hanzl, to je Motor, České Budějovice, Bukarts, je z Vítkovic a tady máme League Best, Petr Kadlec, Škoda Plzeň. Je, tahle to je nějaká tvrdá, tak buď tam bude ten kartonek, anebo jerzina. Ani jednu jsme měla. Tak kamarád říkal, že neměl ani jednu jerzinku. Sbírej, stříhej, zahraj si Pexeso s kartami, tak jo, to dobrý, to nic. Kiviaho, to je Hradec. Havlín, Energie, Sparta je Lajunen. Bartošák, Hradec, Pískáček z Plzně a tady máme první paralelku. No tak taky se mi nelíbí, tak jak v těch předchozích, z kolika je? Je limitovaná nebo není? Je to špatně vidět. Mi říká teďka kámoš, ty vole, kde to je ta limitace? Co? Kuka? Tak schválně. Je někde v tom modrým. Ty vole, to není vůbec vidět. No ně... Ale je, ukáž. Uká. No fakt jako je to pro mě záhada. Já to tam prostě nevidím. Tak děkuju, to mě pomůže. Trošku víc světla. Je to hrozně. Ono to je vyražené jako, ale je to 99, no. Jo. 1,99. Je to teda debilní, ono je to... Ondřej Román, Pavel jenom tak, Pícha. Jenom... Uka? Jako vlisovaný, jako víš. Tady? Jo. Vlisovaný, jako víš. A už to nemají číslovaný, ale jedna off, jo? No, jedna off. A je to... Jo, už to vidím, ten přímo tady uprostřed, já jsem to hledal nějaký větší, to je, jo, hrozný. Tak, jak říkám, no, tak se nezalamovali s nějakým číslováním, ale je to jedna off. A s tím, hele, já tady mám jerzinku, tak se podíváme, to je Sirota, Nestrašil, Jeřábek a tady máme jersey a je to Jan... Jan McCoshin z Liberce, limitace 85. No dobrý. Jo, buď to tam tak jo. Jersey, nebo podepsaná. Jasně, buď jerzinka nebo podepsaná, máme jerzinku. No. Tak
tak tam můžu už rozdělat to, co jsem tam měl, protože tam bude zcela jistě kartonek. Tady až Hejda, Ondřej Matýs, Michal Řepík, Tomáš Chlubna, Kusí, Denis a Petr Zámorský, zase Limitka. Tak si dáme tady tuhletu tlustou, tady... Tím byste mohli zabíjet na Vánoce kapra. Jo. Počkej tam zase. Jo, ale oni jsou jiný, než nejsou čistý, ale taky. Zíle, Alex Tamáši, Marek Kalus, Alex Lintuniemi, Matěj Machovský a, jo, počkat. Team Power je Olomouc, Holmik, tak a zase ten můj bordel na stole jako vždycky. Aha, oni už to dali takovýhle minigames, zapamatuji si co nejvíce prvků. Jo, tak už to není jenom kartonek, ale je nějaký pomalovaný, tak proč ne? Dobrý, dobrý nápad, lepší než bílý kartonek. Jedem dál. Tady budeme mít zase nějaký insert. Nedomel, je fajn, že v každém balíčku Raskop, Kofroň, Rachunek, že v každém balíčku máte buď insert, anebo Magic of the Goalie například insert. To umí dělat ty golmanské karty. Jo, musím říct, že jo, jsem, ta kvalita těch karet je fakt dobrá. A jsou hezký. Tam je vidět, že mají grafiky, kteří za něco stojí. Což se nedá říct o všech firmách, které u nás dělají. Tomáš Filipy, Šalda, Jax, Straka, Dvořák a dalšího gólmana, Magic of the Goalie, Lukáš Klimeš, tady byl kdo, Jakub Kovář. No tak já tady zase, zase ten systém můj vždycky úplně dá hovno. Zase tady mám akorát bordel na tom stole a musím to házet na zem, aby se mě to tady nepletlo, pak nebudu vědět, který mám plný a který ne. Tomáš Dujsík, Plzeň, další Plzeň je Jakub Pour, Miškář je z Hradce, Kometa je Steve Moses, Jakub Klepiš je z Kladna, Milan Doudara je na Team Power z Budějovic. A pak tady máme další balíček, ale jo, je to fajn docela. Jak říkám, ty řadovky se mi líbí méně než v těch předchozích sériích, že na můj vkus až moc jednoduchý. Mikiska, Štěpán Lukeš z Komety, Kangas Niemi je z Karlových Varů, Sajdrov a Ruky máme koho? Adam Jiříček, Ruky. A teď těm Ruky kartám v naší lize se musím smát vždycky, jako to je fakt. Popukání. Ale je se rozdělávat. Spousta balíčků to je. Rozdělat 24 balíčků, to je Hokna, Lukáš Radil, Andrej Kolár, Kometa, Sebastián Malát je... Lukáš Nahodil, Petr Krieger, Team Power je Ralf Freibergs. Co máme tady? Jakub Orsava, Marek Mazanec, Lukáš Pech, Lukáš Kučera, Juno Hutula a tady máme New Arrivals, Josh Kestner ze Sparty. Jinak jsem si všiml, že na Sportzoo dávají zase akce. Všichni, kdo prodávají hokejové karty, teď dávají akce, ale nejen hokejový, ale hlavně ten fotbal už u nás asi už je po boomu, protože, jak mi říká tady kámoš Pepa, protože opravdu jsem viděl nějakou akci tam u Sportzoo, že když jste si koupili jeden ten exclusive box, tak k tomu dostali premium box zdarma. Podobná akce byla
i s hokejem, ale tam jste k nákupu premium boxu dostali ten retail box zdarma, ale z předchozí sezóny. Tak, Miloš Román, Třinec, Mario Grman, Vítkovice, Matěj Střítecký, Karlovy Vary, Hrehorčák je z Třince, Jakub Krejčík, Sparta a další limitka, 1/99, David Bernard. Teda opravdu ty limitky se mně nelíbí. To teda ne. A no, pocit, že prostě na to hážou bobek. Si řeknou, my už jsme rozmlsali dost, teď už to číslovat nebudeme, co bychom se s tím tak jakože zalamovali, že oni si to stejně koupí. Marko Daňo, Adam Kubík, Michal Plutnár, David Bernard, Dominik Simon a máme tady prvního Blizzarda a tím je Tomáš Rachunek. Jo, ale ty inzerty jsou pěkný. Nemůžu si pomoct, umím to dělat, ty inzerty. Jo. Na to nemůžu říct půl slova. Fakt ne. Bude další Blizzard. Havriluk, Klimeš, Houdek, Macuch, Kohout z Komety a Blizzard je Roman Horák ze Sparty. Pěkný Blizzardy, pěkný. A ty, i ty Magic of the Goury, ty dělají fakt moc hezky. To si dovedu představit, kdybych byl klučina, takže bych si tohle tu sérii fakt nazbíral. Jan Mandác, Pardubic, Ralf Freibergs, Tomáš Černý, Gazda, tady od nás z Komety, že jo, Lukáš Sedlák a Martin Hanzl na Team Power. Ty už se taky zlepšili, ty Team Power, ty ze začátku vypadaly taky tak jakože strašně moc normálně, jako jo, ty inzerty. Tohle to si myslím, že už je lepší. Balíčky taky jakože skvěle udělaný. Jordan Peret, Kořenář, Jakub Lev, Jarušek, Knotek a Magic of the Goalie je Marek Mazanec. Jo, jo. Jedem dál. Jinak tady kamarád Pepa si koupil kolik? 4 ty boxy? 5? 6 boxů a stejně z toho neudělal ty kompletní dvě série. Chtěl udělat, udělal jsi aspoň jednu? Ne. Ani jedna se ti nepovedla. Tady mě chybí 40, 57 a 149 po dvou kartách. Obou se těch mě chybí o 3 karty. Takže 6 boxů retailu si koupíte a stejně z toho neuděláte kompletní sadu. Tak to je mazec docela. Petr Gevíz, David Hrenák, Juraj Mikuš, Tomáš Mertl, Jakub Jeřábek a Team Power za Mladou Boleslav logo. A tak mám ještě jednu tvrdou. No jasně, že tam už nic nenajdu, ale tam bude zase ten pomalovaný kartonek. Tak budu sbírat asi kartonky, ale ty už tuplem nedám do alba, že jo. Tak. Martin Růžička, Vojtěch Mozík, Michal Birner, Jakub Kotala, Martin Marinčin a Tomáš Dujsík na Team Power. Teď si dám ten tvrdej, zase si to schovám na toho kapra o Vánocí. Tak, Ondřej Dlapa, Tomáš Zohorn, Jaromír Pytlík, Branislav Konrád, Milan Klouček, Marek Mazanec na paralelce, která prostě je strašná, je strašná. A navíc barva, která se mě ale vůbec nelíbí. A každý kartonek je tam jiný. Minigames, no dobrý. A poslední kolik? 3 balíčky. Samozřejmě ty kusovky si zanedlouho budete moct, když tak koupit na webu checkcards.com. Jakub Navrátil, Adam Polášek, Jaroslav Vlach, Milan Gulaš, Libor Hudáček, Richard Jarůšek, zase ta paralelka, ty jsou fakt hrozný, ty paralelky.
Fakt hrozný. To se, jako tam mám pocit, že fakt je nepovedený. Petr Vrána, David Grieger, Jan Šlíz, Tomáš Pavelka, Evan Jasper a New Arrivals je Evan Jasper. Tak jeho dvakrát po sobě. A tady je poslední balíček. Tak kolik stojí balíček normálně? 59 korun mám pocit. Za 1, 2, 3, 4, za 6 kartiček. Není to tak hrozný, není to tak hrozný. A navíc jsou to pěkný kartičky, i když znovu opakuju, nelíbí se mi tak jako v těch předchozích sezónách. Tam to bylo takhle víc, jakože přece jenom té grafiky tam bylo víc, tady je vlastně jenom fotka. Ale fotky jsou čistý, pěkný a hlavně zezadu chválím ty portréty, který se nesnaží jako dělat tak, aby to udělali s klukama hned, jak slezou z ledu, s potěžkým zápase, spocení a neupravení, ale jo, za mě dobrý tady tohleto. Landon Bow, Melanchon, David Kaše, no ale to je pěkný, konečně pěkný jméno, Dominik Hrachovina, Team Power, Michal Řepík, ještě dva se mi tam ty balíčky schovaly, Jake Dočin, Lukáš Derner, Juna Matti Alton, nepřepa mě do toho zase kecat, jo. S ním zatočím asi. Petr Koblasa, Jindřich Abou, ale jo, já občas říkám nesmysly, že jo, takže Luke Adam, New Arrival, no a teď konečně poslední balíček. Takže Pepa mi nedává nic zadarmo, jako, protože on, když melu nesmysly, tak prostě mě zbije vždycky a vynadá mi ještě, se válím v krvi po zemi a on řekne, ty vole, jak jsi mohl říct, že to je blumel, když je to bliml. Jan Mekošín, David Škůrek, Luke Adam, Michal Kempný, do Spartu, Matěj Tomek a Tomáš Šmerha jako poslední limitka. Tak víte, tenhle ten box, jako proč ne, proč ne? Měli jsme štěstí na tu jerzinku z těch 85. Proč ne? Otázka je, nevím ani dneska, jestli víc valí ty jerzinky nebo ty podpisy. Mně to přišlo jako zvláštní, že ve světě se cení spíš ty podpisy než ty jerziny. A u nás jsem měl pocit, že je to naopak. A mám takový pocit, že pořád, jo, když vezmete ty drahé karty, které jsou tady, to jsou ty písmenka, které jsou jenom v těch nejdražších boxech, tak ty se prodávají neskutečně draho. Přitom podobné karty, když se podíváte na eBay z jiných jako těch NHL boxů, tak se prodávají za pár šušňů. Ale u nás jsou lidi schopni za to dát fakt ranec. No, každopádně, jako jo, když půjdete do toho Suproše, jsem rád, že takovýhle i hokejový karty za dobrý peníze se u nás dají koupit. I když já mám dlouhodobě problém s tou naší ligou, možná se lepší, já nevím, fakt netuším. Uvidíme, bude zase mistrovství světa, tak jestli jací hráči tam budou, jestli budou víc z ligy nebo někde z těch zahraničích, těžko říct, ale doufujeme, že tam něco se nám zadaří. Rusy tam nejsou, že jo, tak o jednoho soupeře méně kvalitního. Ode mě všechno, mějte se fajn a na kanálu Czech Cards zase příště, ahoj.